Městská část Praha 1 udělila čestné občanství. Ve staroměstské radnici byl oceněn herec, moderátor a hudebník Marek Eben. My si myslíme, že pro kulturu této země dělá mnohé a jsme moc rádi, že cenu Prahy 1 čestné občanství dostal právě on. Když se někdo rozhodne, že z vás udělá čestného občana, tak už je to nějaký symbol důvěry. Předpokládáte, že ten čestný občan nebude páchat nějaké ostudy? Čestné občanství bylo Marku Ebenovi uděleno na základě rozhodnutí zastupitelstva městské části Praha 1. V rámci ocenění dostal slavný moderátor finanční dar ve formě šeku. Já ho určitě celý rozdělím na charitu a chtěl bych velkou část toho šeku věnovat pro středisko sociální péče, které je v Týnské ulici. Já si myslím, že to je ocenění jeho dlouholeté práce na tom kulturním poli, kdy se snaží kultivovat vlastně českou kulturu, je hlavně při svých moderátorských vystoupení, ale řekněme jako člen skupiny bratří Ebenu. Ještě se cítím relativně ne tak star na takovéhle druhé ocenění. No a mám radost, protože jsem samozřejmě patriot, jako každý, kdo tu bydlí. Moderátor, herec, hudebník a nově čestný občan Prahy 1 Marek Eben zakončil slavnostní ceremoniál jak jinak než s hudbou, zpěvem a přáteli. Jana Schillerová, Televize Praha.